zvozila z hosty. Tak dneska to utkání bylo úplně jiný. Líp jsme začali, byli jsme aktivnější, dali jsme góly, myslím si, že po celý čas i přes dílčí tlak domácích jsme to měli dneska pod kontrolou, hlavně, že jsme byli vedení a vyzkoušeli jsme si oslavení ve třech často, který byl třetí nám, takže už bych to ani nemusel říkat. Děkuji. Zápas, jaký hodněkrát se začne, pak se dostaneš do těch přesilovek, nic z toho neuděláš, pak to nakopnou ty dvoje a máš po zápase. Děkuji. Tolik úvodní slovo u trenéru a poprosím o případné dotazy. Jsou-li? Pana Kurzila byl trošku štěplavý, jestli se mu ty přesilovky nezdály, nebo... Já jsem to nechci dál rozhodnout. Já jsem říkal, že jsme si první dvou třetina vyzkoušeli přesilovky ve třech. Na naše mužstvo si myslím, že možná někteří chtěli vytvořit rekord, ale se tomu nebudu dál rozhodnout. Nechci platit. Prosím? Tak vás to namíchlo. Já si to nebudu vyjadřovat. Včera jste měli problém, tak jste tam byli jako ty třetí třetině, tři fauly po sobě, takový znedisciplinovanosti. Tak já si myslím, že znedisciplinovanosti tam byl jeden nějaký úder rukou a vysoká hůl. To byl nebyla znedisciplinovanost, to byla spíšný postě, protože místo, aby Legel zehrál puk, tak si s tím chtěl hrát a ten protihráč mu zvedl hůl a potom on jako, já si myslím, že to byl spíš to byla spíš nějaká taková nešikovnost, než vymyslený faul. To je vůbec nevím, s čím skončeným, co vy říkáte. Tak o tom se tady mluvilo včera, že to byla nedisciplinovanost, to já jsem si nevymyslel. No tak zpramení to tady jste, řekněme, možná jeden faul z nedisciplinovanosti, druhý faul z hloupostí, takže jako, to nemůžu dokumentovat, to si myslím, že jsem řekl jasně. Můžu na oba trenéry, jak moc se změní ta hra teďka v Ostravě v pondělí? Ale to nějak nám zhráli odlišní, myslíte, nebo ta hra, jak se to postavuje na jednak, se to v Ostravě změní, jestli to bude podobný úplně jako dneska? Budeme mít hrát, jak když to bude zápas, jak jsme tady první, tak vyhrajeme. A když ten zápas bude tak, jak byl dneska, tak vyhovit to věc. Musíte začínat aktivně, ještě víc než dneska? My jsme tam nějakou, jako my nemůžeme tady 60 minut lítat, jak natržený balon. Nějakou kontrolu tam musíme být. My jsme měli dost šancí, jak jsem říkal, v přesilovkách ten zápas rozhodnout. Tam jsme ho pohlali. Děkuji. Ale doufám, že nezbývá mi nic jiného než souhlasit, ale doufám, že těch trestů budeme mít méně. Děkuji. Andrej Sejtla, doufám, že už tady ta otázka nezazněla ohledně Jakuba Kováře. Plánujete ho nasadit ve třetím zápase série Vítkovicí? Jakuba Kováře, jestli už nasadíte, když tím, že můžete. Počítat se s tím dá. Děkuji.